Co je syndrom hodního kluka nebo strategie hodního kluka? Hmm. Je to vlastně strategie v kontextu naplňování vlastních potřeb, kterou uh, ve větší nebo menší míře vlastně máme téměř všichni. Muži i ženy. A vzniká vlastně v době, kdy my jsme malí, potřebujeme velký, aby naplňovaly naší potřeby. A potřebujeme vlastně být součástí nějaký skupiny, nějaký rodiny, abychom přežili. A svoji potřebu autenticky se projevovat vlastně upozadňujeme, protože často se nesetká to, že prožíváme vztek, nebo že jsme smutný, nebo chceme dělat něco jiného než ty velký, tak se to často vlastně nepotká. A s přijetím, s pozitivním přijetím. Naopak je to jako občas trestaný a zároveň vlastně potom v nějaké rovině autority jsou součástí našeho vzdělávání a našeho vzdělávacího systému. A v určitý rovině jako dává smysl ustoupit celnějším, aby nám neublížili. Nicméně, syndrom je zamrznutí v tom, že my se tímhle způsobem chováme. A že my zůstáváme vlastně v té v závislé pozici, ve které čekáme, že ostatní naplní naše potřeby, když my budeme dělat to, co oni vlastně po nás chtějí. A někde vlastně na vstupu do dospělosti by bylo fajn vlastně tuhle tu strategii rozmrznout a doplnit ji o nějaký jako další funkční strategie. Jo, v jakých třeba vztazích já si můžu bejt dovolit být autentický ponad podle toho, jak to cejtím. Ale bohužel k této revizi jako nedochází a tím pádem tady ta strategie hodného kluka je vlastně jediná strategie, kterou muži Ženy ve vztahování se k ostatním lidem okolo sebe mají.